buďte poslušní, nakupujte, pracujte, dělejte tohleto i tamhleto. A co my jim na to dnes odpovíme? Co jim na to říká celý svět? Říkáme hovno! Protože jsme nasraný, protože se nebudeme přizpůsobovat, protože se bouříme. Bouříme se protože dnes se z nás udělali lidské stroje, obsluhu výrobních pásů, protože příroda zaniká zájmu zisku, protože demokracie krachuje. Protože my se budeme bouřit a budeme se bouřit, protože odporu proti vašemu systému nacházíme svobodu v této nesvobodě, protože nacházíme lidskost. Vítám vás na antisystémně na Buchově spokojenosti. Co bych rád Týno, ukaž to, pořádně. A